České republice stepovala, neboli kolegovala. A to je Jitka Bonušová. Takže Jitka, pojď se tady asi tohle pokolu. Já ti ho předám velice ráda, protože teď si budete moct za chviličku zatančit krásnou promenádu, je svět pravda. A hlavně bych potřebovala, aby sem přišla patrola. Hezký dobrý večer, já vás vítám tady, taky jsem ráda, že country bal se koná. Už jsem svobodnější. Takže hezky vás tady vítám a chci vás pozvat na promenádu, protože ta vždycky uvádí ples, takže to, co jste doteď tančili, tak to bylo takový jako před a teď vlastně country bal začne opravdu a úplně. Rovnou bych vám chtěla říct, že tady celý den probíhal taneční seminář a ukážeme vám výsledky naší práce hned po té promenádě a rovnou vám můžu říct si tajemství, že už je dohodnuto s panem starostou, že příští rok by se zase v podobném čase mohl tady country bal uskutečnit zároveň s tím seminářem tanečním, takže když se pak podíváte, co jsme se naučili, třeba vás něco zaujme. Jak jste na tom, patrola připravena, poprosím o Zuzanu. Pojďte na taneční parket postupně krozovat a až kapela začne hrát, tak se do toho dáme. Thank you.
sedm ve čtveřicí. Výborně, všichni prošli, celá čtveřice, držte se, celá čtveřice doleva. A druhá doprava, celá čtveřice pojď. Šikovní muzikanti. A příště si to vyměníme. Já nevím, jestli jste měli čas koukat, to je muzikanti, ne, aby zážili víc jak vy. Pardon, omlouvat se. Ano, to nevadí. No. Ne, my jsme si právě zvolili novou kapelnici, děkuji, jste přijata. A podrobnostech se domluvíme za chvilku zákulisí. Přátelé, já jsem vám slíbila, že dneska jsme tady trénovali. Já poprosím ty, kteří se zúčastnili tanečního semináře, aby zůstali na parketu. Ostatní se dívejte, co všechno se příští rok můžete naučit, když přijedete na Country Ball už dopoledne. Dneska jsme se věnovali mexickým tancům, country tancům, českým lidovým tancům a nakonec vyšel jako ukázkový tanec mexická La Suriana. Takže vy, co se jenom tady díváte, nejste z taneční skupiny, tak vězte, že vy jste poloprofici, my jsme jenom jsme se sešli, takže naše výkony samozřejmě jsou omezené tím, že jsme trénovali podstatně kratší dobu, než jste měli vy, ale o to máme silnější chuť do toho. Takže mexický tanec La Suriana pro vaši radost. Dopředu, dopředu. Děvčata kolem. Dopředu, promenáda. Děvčata kolem a velký kruh. Do středu kruhu. Děvčata kolem kruhu. K sobě, na krávu sobě od sebe. Zatočíme do kola a znovu do středu kruhu. Dovnitř. Děvčata kolem. Na krávu sobě. Zatočíme. A děvčata do středu kruhu plus je ven. Každý sám. Děvčata dovnitř, kluci ven. Zapas. Od začátku do předu běžíme. Děkujeme za váš potlesk a poprosím, pojďte zpátky na taneční parket, ještě jeden tanec bych vás ráda naučila, dostala jsem prostor na jeden tanec, takže vy, které jsme vyhnali, tak pojďte sem zpátky na parket, postavíme se do kruhu, čelem do středu kruhu, tak vy máte tady velké štěstí, že na Strakonicku tady máte Zdenka Koštu, který aniž by jste potřebovali kolera, tak vás prostě zorganizuje a tančíte
aniž byste potřebovali mikrofon a další pomůcky. Podejte si ruce, vytvořte velký kruh, kdo se přidá na taneční parket, už tady je. Ještě tady vidím, že se někdo tak váhavě blíží. Půjdeme! Tanec se jmenuje roztočený kruh. Budeme do středu tři kroky a přísun zpátky a ještě jednou do středu zpátky. Pozor, jdem. A do prostřed zpátky vraťte se a ještě jednou do prostřed. Kroužek vlevo, osm kroků, kroužek vlevo, kroužek vpravo, zpátky, kroužek vpravo, zpátky. Zastavíme stop, čelem k partnerce se otočte. A teď napřed vysvětlím situaci, budeme se točit s partnerkou, jeden a půl, pak kluci postoupí po taneční směru k další dívce, zase se budou točit ještě k další a skončí až se čtvrtou, takže pořád můžete po taneční směru dopředu, děvčata proti. S partnerkou za pravé ruce se zatočte jeden a půl dokola, pojďte. Teď už točíme. A stojíme před další ženou, před dalším mužem. S tím dalším za levé ruce jeden a půl dokola. S tím dalším ano, s dalším no, točíme za levé. A zase stojíme před třetí, podáme si obě ruce, kroužek vlevo jeden a půl, obě ruce, kroužek vlevo jeden a půl. Stojíme před čtvrtou a swing se čtvrtou. Swing, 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 točíme se kolem dokola. To je všechno. Pojďte se s tím ještě jednou doprostřed a doprostřed, zpátky vraťte se a ještě doprostřed, kroužek vlevo, jdeme a osm kruků, kroužek vlevo, osm kruků, zpátky vpravo, čelem k partnerce za pravé ruce, jeden a půl, už točíme, za levé z další, za levé ruce, jeden a půl z další a zase z další. Kroužek vlevo, jeden a půl za obě ruce a se čtvrtou swing. Juhu, to je ona. Taková vycvičená parta nepotřebuje další výuku. Poprosím tě, Zdenku. Muzika a jdeme do středu. Čelem partnerce za pravé ruce, s partnerkou za pravé ruce, jeden a půl a z další za levé. Točte zase jeden a půl a z další za obě ruce, kroužek vlevo, jeden a půl. A swing, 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 to je ona. Čelem do středu kruhu, ona je po pravici a zpátky vracíme se ještě jednou.
Zorganizuje, abych to neuměla, takže ano, zde někdo to tady drží. Děkuji, máte pauzu možná, možná. Tak já moc děkuji Jitce Bonošové po celém dnu, kdy tady učila, má ještě energii i večer takhle s vámi tady dělat tanečky. No a jakmile se kapela tady zase dostaví na pódium, můžete tancovat. A zatím si dejte lehké občerstvení, vydejte.